Marta to neumí. Tak rád. Dejte si pusu. Nade mnou. Příteli, ptátej, SOS. Ať se mi zítra, čím jsem dnes. Potom bude Ateny. Ptátej, píšu vzkaz. Dej mi čas. Lásku, Ateny víc. Si musím umakrát právě. Můj zvědavá. Tentokrát neprohrám. Já úplně splníte, to teď neumím. Já myslím, že teď se to zpomalí, a moc to časem zpomalí. A jako Apolenka, Magdalenka, jsi Janeto? Ale to nedívíš, to seš mimo. To je jedno. Ale těma rukama jste mohli dělat do rytmu. Čas. Tam už nebude, já myslím, že už tam jako pomalý můj. A tak dějte, rozloučení. Marta, spolu. Tvářičky k tvářičce. No, on to nemá.